Dobrý den, já se jmenuji Václav Pavel, pracuji pro Český antarktický nadační fond a měl jsem to štěstí, že během uplynulých 10-12 let jsem měl možnost několikrát navštívit Antarktidu a to konkrétně obě místa, kde Česká republika má a provozuje české polární základny. V rámci těchto návštěv jsem hodně fotil a zkoumal jsem ptáky, protože jsem ornitolog. Všímal jsem si věci okolo sebe a chtěl bych vám představit přednášku, která se jmenuje Ohrožená Antarktida, kde trochu vypichuju témata, která mohou být do budoucna problematická, ať souvisí se znečištěním nebo se vzrůstajícím turismem nebo s množstvím odpadu, který tam zůstává po různých stanicích. Úplně na začátek si dovolím drobně představit, co Antarktida vůbec je. Když se podíváte na atlas světa, tak vidíte na první pohled dole v těch dvou výřezech rozdíl mezi Arktidou a Antarktidou, který je úplně zásadní pro to, jak funguje naše země, jak tady funguje klima a jak to funguje na obou zemských pólech. Severní pól je na moři a jižní pól je na souši. Ten jižní pól, jak tady vidíte v těch textech, které tam mám, je překrytý velikou vrstvou ledu a je ve výšce asi 3 km nad zemským povrchem, tak když si představíte, že by to bylo tady u nás v Evropě, v Alpách, tak i v prostředí Evropy, v Alpách 3 km nad mořem je poměrně velká zima, v Antarktidě je tam zima o to větší. Arktida má pól nad mořem, to znamená, že je tam jenom mořský led v řádu desítek metrů, dejme tomu, v tom nejtěžším případě spíš jednotek metrů a ten pól je v podstatě na úrovni mořské hladiny. Celkově s tím souvisí i pokrytí ledem a další fenomény. Antarktida je velice chladné místo i proto, že je obklopená celá mořem, které pravidelně zamrzá, hlavně v zimním období, v létě v posledních letech čím dál více rozmrzá, ale ten důvod, proč rozmrzá méně než Arktida a proč stále zatím i při současném trendu oteplování v Antarktidě zůstává stále velké množství ledu a klimatická změna se tam tak neprojevuje, je to, že tam je takzvaný uzavřený okruh mořského proudění, cirkumpolární antarktická zóna, což je ta modrá tečkovaná čára, ohraničuje oblast, kde proudy směřují okolo Antarktidy nebo dovnitř Antarktidy a nemíchají se s vodami, které jdou vně. Projevuje se to tak, že když sedíte na lodi a jedete do Antarktidy, přejíždíte Drakeův průliv nebo jakékoliv jiné moře, které Antarktidu obklopuje, tak máte nějaké mírné klima, kde jsou teploty okolo desítek stupňů a pořád jedete stovky mil takovýmhle prostředím, takovýmhle mořem a najednou nastane opravdu ostrý předěl v řádu 5-10 mil, kde se ochladí citelně. Moře okolo Antarktidy má tuším 1,6 stupňů pod nulou a ten předěl je opravdu ostrý, ty vody se tam nemísí. Na tomhle slajdu jenom vypichuju, že Antarktida jako taková je ta část souše pokrytá ledem. Ta oblast není až zas tak velká, 14 milionů kilometrů. Je to jako menší kontinent, jako Austrálie, dejme tomu. Ale celá ta antarktická oblast, která je vymezená tou konvergencí, je 4x téměř větší. Tak a dostáváme se k tomu, kde a jak má Česká republika polární základny. Máme tam dvě místa, kde jsou české posádky. Obě ta místa fungují jenom přes léto, jsou to sezónní základny. Ta jižněji umístěná je základna, kterou vybudovala Brněnská univerzita. Ta základna se jmenuje Česká stanice nebo Česká polární stanice Jana Gregora Mendla. Je to moderní stanice se všemi ekologickými a dalšími parametry stavěnými tak, aby co nejméně ovlivňovala prostředí. A dobudovaná byla někdy okolo roku 2006-2007, kdy tam začaly jezdit první vědecké, čistě vědecké nestavitelské posádky. Od té doby se tam provozuje věda. Druhá základna, kterou Česká republika má a měla dlouhodobě, je dříve nazývaná základna Eco Nelson Jaroslava Pavlíčka, který ji před 30 zhruba lety založil jako svůj projekt, kde chtěl testovat přežívání a život v osamění a psychiku lidí a vůbec takové jako rozjímací místo, kde by se dalo být stranou od všeho. Postupně tam vybudovali systém takových domečků, ve kterých přežívali různí lidé, někteří tam i přezimovali. A teď v posledních 3 letech zhruba nastala situace, že Jaroslav Pavlíček tuto základnu daroval Českému antarktickému nadačnímu fondu už ve značně schátralém stavu. A my jsme se domluvili s Brněnskou univerzitou a společně tu základnu čistíme a chystáme její rekonstrukci. Já budu mluvit o obou těch místech. Tolik stručný úvod a už se můžeme pustit k nějakému popisování cesty a obrázkům, které vás budou možná zajímat více. Tady ještě jenom jeden pohled, který demonstruje, jak je Antarktida oddělená od ostatního světa. Tohle je nejúzší místo, které ji dělí od jiného kontinentu, konkrétně od Jižní Ameriky. Ten průliv se jmenuje Drakeův průliv. A je to jedno z míst, kde vznikají největší vlny a nejsilnější větry na světě. Je tam západní proudění, jak moře, tak větru. Vlny tam dosahují běžně 10 metrů i víc. Vítr síly vichřice. A přes tohle místo se tam jezdí loděma, včetně plachetnic. Jednu takovou plavbu vám budu představovat. Takže jak se do Antarktidy dostat? Nejrychlejší způsob je nasednout do letadla a doletět tam. Ale do vlastní Antarktidy klasický turistický letadla nelítají, tak se dostanete maximálně do Jižní Ameriky nebo do Jižní Afriky. Dál musíte nějakým speciálem. Typicky z Jižní Ameriky těmi speciály jsou vojenské Herkulesy, stroje, které některé z nich létaly ještě za americké války ve Vietnamu, takže když do toho stroje sednete a uvidíte tam na vybavení okolo sebe letopočty 1968 a podobně, tak vám trochu zatrne, ale ty stroje jsou neskutečně robustní, umí přistávat na nespevněných drahách, takže jim stačí kilometr hrubě zválcovaného ledu a dokážou přistát a vzlítnout. Mají 4 nezávislé motory a ve vzduchu se udrží i jenom s jedním z nich, který funguje. 3 motory můžou vysadit a pořád to nespadne. Kolegům Čechům, já jsem v tom letadle zrovna neseděl, ale před pár lety se stalo, že jim 2 motory vysadili a letěli jenom na 2 z Antarktidy. Bezpečně přistáli v Jižní Americe, ale trochu se přitom vybáli. Možná jste zaznamenali před rokem a půl, 2, že Čilanům jedno z těch letadel spadlo. Doteď se vyšetřuje, jak se to vlastně mohlo stát, protože se musela sejít obrovská spousta málo pravděpodobných, náhodných technických a jiných problémů, aby vůbec takovýhle letadlo spadlo samo o sobě. Kromě těch velkých letadel, která tam dopravují spoustu materiálu a vybavení a lidí, se do Antarktidy dostává i menšími letadly. Tady máte Twin Otter chilský, který lítá třeba na Jižní Šetlandy, nebo z Jižních Šetland potom dál po vlastní Antarktidě. Takové letadlo podle toho, jaké se mu dají nožičky, umí přistávat buď na vodě nebo na ledu a dá se tím dostávat na odlehlejší místa, kde nejsou velká letiště. Další způsob, jak se v Antarktidě dá pohybovat, jsou vrtulníky, to už je na kratší vzdálenost. Tady vidíte zrovna operaci vrtulníku z chilského ledoborce Óscar Viel, kterým se vysazují posádky na konkrétní terénní lokality, kde si postaví kempy nebo kde existují nějaké malé refugia nebo základny a z těchto míst potom dál operují. Do Antarktidy v poslední době jezdí čím dál víc turistických lodí. Tady máte v ukázku, že už tam jezdí i větší lodě a tohle není zdaleka jedna z těch největších. To potom vypadá tak, že u pobřeží zastaví loď, která veze stovky až tisíce pasažérů a začnou je pomocí člunů vyloďovat. Ukazují jim kolonie tučňáků a jiné zajímavosti a ten tlak začíná být čím dál větší. Trošku nostalgický snímek dnes už vyřazeného ledoborce nebo lodí s lední třídou Óscar Viel chilské armády. Touto lodí české posádky do Antarktidy jezdily poměrně pravidelně dřív. Teď začínají dopravní problémy právě proto, že Čilanům tento ledoborec dosloužil a jezdí se běžnými vojenskými loděmi, které nemohou do takové vrstvy ledu jako tenhle ledoborec. To, že plavba takovou lodí není nic úplně příjemného v těch velkých vlnách, dokládá tohle video, kdy většina lidí, co na to nejsou zvyklí, po tom, co na tu let nasednou, tak stráví tu plavbu v leže a některý i na kapačkách. No, pokud máte štěstí, tak se do Antarktidy dostanete i na krásných menších lodích, kde ta plavba není moc příjemnější, taky se to hodně hejbe, ale je o to zajímavější. Tohle je loď Selma, polské společnosti Selma Expedition, která před koronakrizí jezdila pravidelně do Antarktidy několikrát ročně, vozila tam posádky, které sloužily na lodi, vařily, obsluhovaly kormidlo, obsluhovaly lana, plachty. Podmínky na ty lodi jsou trošku stísněné, spíše kde se dá. Tady jste viděli spát kapitána, který se snažil i ve spánku být co nejvíc v kontaktu s děním a být po ruce, kdyby něco nastalo. A kamarád Čech, který tam jel se mnou, tak bez jakýchkoliv větších zkušeností se tam stal mořským vlkem, který přijel Drakea na plachetnici. To, že obsluha takové lodě v silnějším větru není úplně snadná, vidíte na tomhle videu. Lidi, kteří chodili obsluhovat plachty, tak se museli vázat, protože jinak by je sfouknul vítr nebo vlna. A bylo to vždycky spíš pro ty, co se nebáli malinko riskovat a být osprchovaný. Dostáváme se k vlastní plavbě. Pokud jedete teda na plachetnici nebo na menší lodi, tak ideálně vyrazit z co nejjižnějšího místa. Tohle je přístav Ushuaia na jihu Jižní Ameriky v Argentíně. Pozadí vidíte Národní park Ohňovou zemi, Tierra del Fuego, a vyrazíte do Beagleových Magellanových kanálů. Tohle je přímo kanál Beagle. Už v tom kanálu potkáte zajímavý zvířata, různý tučňáky, albatrosy, velryby. A pokud máte štěstí a dobrý počasí, tak v okamžiku, kdy vyjíždíte z kanálu na volný oceán do Drakeůva průlivu, tak ve výjimečných případech neprší a není ošklivě, zahlídnete Mys Horn. Ta bájná skála, o který se zpívá v písních a píše v povídkách, je takováhle šedá skála v mlze pro většinu námořníků. Pokud přeplujete v pořádku Drakea, dostanete se k Antarktidě a první česká stanice, o které budeme mluvit, je stanice na ostrově Jamese Rosse. Ta stanice se jmenuje, jak už jsem říkal, Jana Gregora Mendla, je pojmenovaná po českém genetikovi a knězi, který žil ve Vídni a v Brně. A ta stanice na ostrově Jamese Rosse je na nejsevernější části ostrova Jamese Rosse, který je odledněný. Byla tam postavená právě proto, že tam v poslední době není led. Já jsem tady zařadil dva snímky, které trošku dokládají, co se v Antarktidě stalo za posledních 100 let, nebo něco málo víc než 100 let. Takhle vypadá satelitní snímek antarktického poloostrova s ostrovem Jamese Rosse. Tohle je ostrov Jamese Rosse. V letním období v současných letech, tohle je současný snímek, takhle by vypadal antarktický poloostrov v zimním období, kdy naroste šelfový led a celý antarktický poloostrov je obklopený ledem. Před těmi zhruba 100-120 lety, kdy lidi objevovali Antarktidu, tak takhle vypadala Antarktida i v létě. Z dokladů od pánů Shackletona a dalších je zřejmé, že i v letním období okolo antarktického poloostrova moře nerozmrzalo a mezi těmi jednotlivými ostrovy tam polárníci chodili pěšky nebo jezdili se psími spřeženími. Takže za posledních 100 let nastala poměrně velká změna, kdy se tam oteplilo o pár stupňů a moře pravidelně začíná v létě rozmrzat. Česká stanice stojí na pobřeží moře, takže když jedete do Antarktidy, tak vlastně jedete k moři, i když se moc neopálíte, kromě na obličeji a na rukách a nevykoupete. Je to v odledněném území, ale to odledněné území i v létě občas zasáhnou vichřice a nepřízeň počasí, pak tam napadne sníh. Takovýmhle počasí se říká blizzard, kdy ve vzduchu je spousta sněhu, ledu a není vidět na krok. Tady dokládám jenom, že ta stanice česká se snaží fungovat co nejvíc ekologicky. Má v provozu větrné elektrárny, které ale v tomhle prostředí fungují trochu omezeně. Musí foukat tak akorát a tam fouká buď hodně, nebo téměř vůbec. Na té stanici je také spousta solárních elektráren, ale jenom to nestačí. Tak jako tak se tam musí pouštět nějaké generátory. Ty silnější dýzlové běží pravidelně skoro každý den a na menší akce se používají i menší benzínové generátory. Zařadil jsem tady panoramatické video, které vám trošku dokládá, jak ty oblasti v Antarktidě působí pro nás nezvyklé a odlehle. Tohle jsou prostory, které jsou veliký pro vaši představu desítky kilometrů. Ten kopec naproti byl od nás třeba 5 kilometrů. Nejsou tam žádné stromy, žádné domy, nic, co by vám pomáhalo se orientovat. Takže když jdete na výpravu, tak se musíte dobře podívat do map, pokud existují, nebo se nějakým způsobem snažit zorientovat, jinak se vám snadno stane, že si to namíříte na kopec, který máte pocit, že je od vás hodinu chůza, jdete na něj celý den a nedojdete tam. Stanice je zařízená přepichově, přirovnal bych to trošku k vysokoškolským kolejím, pokoje po jednom nebo po dvou lidech, rekuperace, vytápění. V té stanici, pokud člověk je uvnitř, tak si připadá až nepřiměřeně bezpečně a musí se vždycky všem připomínat, že když tu stanici opouští a jdou ven, tak jsou v Antarktidě v prostředí, kde jakákoliv záchranná operace je poměrně komplikovaná a platí tam zásady, že se chodí po dvou, tahá se sebou vždycky nějaký bezpečnostní prostředek, satelitní telefon, vysílačka nebo něco, čím jde přivolat pomoc a tak dále. Když se vyjíždí na moře, tak ty bezpečnostní opatření jsou ještě složitější. Kuchyňka, docela zajímavý fenomén na takovýchhle dlouhodobých akcích. Do Antarktidy se jezdí vždycky na řadu týdnů až měsíců, tak je chleba. Jinde ve světě český chleba nekoupíte a v Antarktidě vám ani jiný chleba nevydrží, takže jsme si postupně navykli sebou tahat jenom suroviny a chleba si pít na místě. Téměř každý polárník, který byl v Antarktidě na české stanici, tak přijede zpátky a je specialista pekař, který umí výborný český chleba a vždycky je to svátek, když se navaří. Je tam perfektně zařízená dílna, pomocí které se dá opravit téměř cokoliv na té stanici. Musíte si představit, že na tu stanici jde dostat jakékoliv zásoby jenom jednou ročně a pak se tam musí vydržet a fungovat. A další možnost cokoliv dalšího dovízt bude až za rok, takže pokud něco nemáte, tak to musíte vyrobit z něčeho jiného nebo se bez toho obejít. Jsou tam laboratoře, Tady trošku úsměvná poznámka, sklo je v Antarktidě taky surovina a velice drahá surovina, takže veškeré dárky a jiné věci, které se tam přivezou na oslavy, tak potom skončí v laboratoři jako laboratorní sklo. Tak tady vidíte takovou pěknou sbírku. No a důkaz toho, že ty lidi, kteří tam fungují několik měsíců, musí i nějak normálně žít. Tady třeba jeden z nás slaví narozeniny. Je to člověk, který má narozeniny v lednu a téměř každý leden je na nějaké polární výpravě. Byl tam i loni, takže už je zvyklý slavit narozeniny takhle mezi polárníky a ne doma. Z té stanice se vyráží pravidelně na terénní kempy. Pokud chcete kousek dál, tak musíte odjet buď lodí nebo pěšky. Postavíte stany a pár dní, někdy i týdnů, ale v českém případě spíš ty dny, žijete v terénu, vaříte si, ráno vstanete, uděláte si jídlo na celý den bádáte a večer si dáte chvilku odpočinku a jdete spát. Tohle jsou noční snímky, co teď vidíte. V oblasti, o které mluvím, už nezapadá slunce a je tam polární den přes léto, takže takový ty nízký slunce se šikmými paprsky jsou to, co člověka odmění po celodenní práci, když sedí u stanu a dává si večeři, pokud není ošklivě. Když nastane blizzard, tak je těžký se venku pohybovat. Pak pochopíte, proč je důležitý chodit ve dvojici. Tady bude vidět panáček, což je můj kolega, asi 50-60 metrů daleko, který má problém se udržet na nohách. A tady ten kolega trpí, že nemůže ven, protože když blizzard trvá několik dní a uvězní nás to na stanici, tak pak nezbývá než koukat skrz okno, zpracovávat vzorky a čekat na to, až nastane zase lepší počasí. My chodíme hodně pěšky, protože veškerá vozítka, která by jezdila po zemi, zanechávají stopy. I když v poslední době už se i takové věci používají, ale nejméně stop v tom prostředí zanechá pěšák, takže hodně jsme to obchodili pěšky. Jezdíme na gumových člunech s motorem přívěsným. To ale musí vždycky být dobře rozmyšlený, musíme trošku vědět, jaká je předpověď a jaký je stav ledu, protože za zvýšeného větru a zhoršených ledových podmínek není vůbec sranda zůstat viset někde mezi ledovými kramy. Jednou se nám to i stalo, byla to jedna z mých prvních plaveb na takovýmhle člunu, kdy jsem ještě neměl žádné zkušenosti a asi po 4-5 hodinách prodírání ledem, kdy jsme pořád neviděli cestu ven a začínalo nám docházet palivo, tak jsme z toho psychicky trošku začínali se stresovat. Nakonec se nám povedlo z toho dostat, ale od té doby jsme dělali vždycky velice důkladné přípravy. No a pokud máte štěstí, že tam je plachetnice, tak se můžete nalodit na ní a obeplout pár hezkých míst v okolí té české stanice. Tohle je ta polská Selma. Kapitán, který tu Selmu řídí, musí být velice zkušený, protože tady, když se podíváte, jak vypadá moře, kterým pluje, tak to je jenom pro silné povahy. Ta loď nemá žádnou silnou obšívku a jakýkoliv silnější náraz do ledu by mohl znamenat, že se potopí. Proto se drží při plavbě hlídky a ze stěžně, který je vyvýšený, tak samozřejmě je vidět větší okolí a líp se hledá cesta. No a tady máte ukázku, jak taková pomalá plavba na plachetnici na motor mezi ledem vypadá. Pokud máte štěstí, jako nám se to při jedné plavbě povedlo a úplně přestane foukat vítr, což v Antarktidě nastává spíš výjimečně, tak se všechno okolo uklidní, moře se přestane vlnit, zrcadlí se v něm obloha, posádka si užívá vzácné chvíle klidu a pak nastávají příjemná překvapení. V tomhle okamžiku my se blížíme k velrybám, konkrétně v tomhle případě to byly 2 spící keporkaci, které jsme vyrušili při jejich rozjímání po nějaké hostině na krylu a ty zvířata byly naprosto neagresivní, naopak byli asi v dobrý náladě. My jsme je zajímali stejně tak, jako oni zajímali nás a strávili jsme s nimi asi půl hodiny, kdy jsme se vzájemně prohlíželi. Já jsem měl problém, jestli koukat očima nebo přes hledáček kamery nebo přes foťák, protože to bylo neuvěřitelné. Pro mě jeden z nejsilnějších zážitků při setkání s těmito velkými kytovci byly dvě věci. Za prvý jejich neskutečná elegance v té vodě. To jsou kolosy, které měří skoro 20 metrů. Ta naše loď měla taky 20 metrů, takže byli stejně velcí, jako jsme byli my. A v té vodě působily jak baletky, nádherný. A druhá věc, pokud se dostali takhle blízko a vydechli, tak mě překvapil smrad, který z nich jde, protože takhle nádherný, elegantní zvířata, když na vás dechnou a ucítíte klasický český prasečák, tak vás to trošku překvapí. Tady se nám jeden z nich ukazuje, prohlíží si nás, vidíte krásně ty nárůsty korýšů nebo jiných zvířátek, které má na tlamě. Druhý se blíží ze spodu. Když jsme se vzájemně vynadívali, tak oni odpluli a my taky a mně zůstal jeden z nejsilnějších zážitků na setkání s divokými zvířaty v Antarktidě. Na začátku jsem říkal, že jsem ornitolog, takže teď pár drobných odboček k ptákům. Jeden z ptáků, které intenzivně v Antarktidě i v Arktidě na Špicberkách s kolegy jsme studovali, tak jsou rybáci. Tohle je rybák antarktický, blízký příbuzný rybáka dlouhoocasého ze severní polokoule. Mládě tohoto ptáka vypadá takhle a zajímavé na nich je to, že to jsou ptáci, kteří každý rok obletí zeměkouli kolem dokola. Tyhle ty antarktičtí ptáci netáhnou až tak daleko, ty lítají někde jenom po jižní polokouli, ale naši severští rybáci dlouhoocasí hnízdí v Arktidě a zimují v Antarktidě. Je doloženo na základě přístrojů GPS, který nosili, že nalítají až 80-90 tisíc kilometrů za rok. No a to, co každý, kdo zaslechne slůvko Antarktida, očekává, tak jsou tučňáci. Tady máte tučňáka uzdíčkového, který zrovna míjí nějakého ploutvonožce. Tučňák oslí. Když chodíte po plážích v Antarktidě, tak pokud nemáte zkušenosti, tak vás překvapí, že potkáváte takové zvláštní hvězdičky. A pak časem zjistíte, že to jsou šprkance tučňáků, který odpočívají na souši a různě se přitom vrtějí a otáčejí kolem dokola. A pokud tam vydrží několik hodin nebo řadu hodin, tak výsledkem je taková krásná hvězdička šprkanců s centrem v místě, kde stál ten tučňák. Mladí tučňáci oslí s rodičem v hnízdní kolonii a tučňáci kroužkoví, kterým se všude jinde ve světě říká adélky. Tučňák adélin s kroužkem okolo oka. To jsou takový štěbetaví, trošku neposední rošťáci, který občas se hašteří a když je potkáte, tak na vás můžou i agresivně štěbetat a zahánět vás. Já jsem tady připravil takovou trošku vsuvku, abyste z toho měli i nějaké poznatky jiné než jenom pěkné obrázky. Tučňák je perfektně přizpůsobený životu ve vodě. On pod tou vodou létá. Nohy používá jenom ke kormidlování a křídla jsou vlastním pohonem. Docela dobře je to demonstrovaný na tomhle videjku, kde ten tučňák, dokud jde do vody a dokud je v mělké vodě, tak působí až neohrabaně. V okamžiku, kdy se dostane na malinko hlubší vodu a může zapojit ty křídla, tak jak kdyby přidal turbo a najednou zmizí velkou rychlostí. Tučňáci jsou ptáci, to znamená, že mají tělo pokryté peřím, ale to peří už není typicky ptačí, trošku začíná připomínat šupiny a evolučně, vývojově to trošinku jako napovídá, že ptáci se vyvinuli z plazů, že jsou jim evolučně příbuzní a tím, že tyhle ty ptáci už nepotřebují létat, tak ty jejich šupiny postupně začínají mít zase plazí tvar a charakter. No a kromě ptáků v Antarktidě potkáte i ploutvonožce různých druhů, zvířata, které žijí v moři. Tady máte tuleně vedelova, který pokud zemře, uhyne na souši, tak má velkou šanci, že bude mumifikován. Takovýhle mumie okolo 100 let starý tuleňů jsou tam rozmístěny na tom odledněném území poměrně pravidelně. V těch místech je taková zima, že se tam nedaří pořádně ani bakteriím, proto se ta těla vysuší a úplně se nerozloží. No a tyhle ty tuleni nebo jim příbuzní, to jsou ploutvonožci, kteří už jsou hodně adaptovaní životu v moři. Na souš se vylézají jenom odpočinout, rozmnožovat, jinak celý život tráví ve vodě. Pokud je na souši vyrušíte, tak se pohybují takovým krásným pídělkovitým pohybem. Tímto se s námi loučí ta první česká stanice a její okolí. Sedáme na loď, tentokrát je to chilská loď Achilles, a přeplouváme na souostroví Jižní Šetlandy, které je 150–200 km severně od vlastní Antarktidy. Budeme mluvit hlavně o dvou ostrovech. Ostrovu Krále Jiřího, kde je spousta základen, a ostrovu Nelson, kde je právě ta česká stanice bývalá Jiřího Pavlíčka, kterou v současnosti rekonstruujeme. Takže nejdřív ostrov Krále Jiřího. Na něm se nachází velké množství různých polárních základen. Hlavními těmi základnami jsou Frey, chilská základna Frey, která obsahuje jak armádní, leteckou a námořní základnu, tak i vědeckou část, která se jmenuje Escudero, a součástí tohoto aglomerátu základen je i ruský Bellinghausen. Na tom ostrově Krále Jiřího se nachází letiště, které spravují Čilané. Je tam přístaviště, které také spravují Čilané, a spousta zajímavých věcí okolo. Já jsem předesílal, že se budu zaměřovat i trošku na ekologické otázky, tak tady vidíte, přestože tam jsou různé čističky a různá pravidla, jak nakládat s odpady a dalšími věcmi, tak přesto z téhleté velké základny do moře proudí značné množství škodlivin. V tom bahně, které by bylo přirozené, bohužel jsou i různé nafty a benzíny. A po těch základnách zůstává na pobřeží spousta v uvozovkách odpadu, věci, které doslouží, tak v mnoha případech je extrémně drahý odtamtud dostat, tak tam postupně chátrají. Tady jsou nějaké bývalé tanky, nevím na co, byly to nějaké rezervoáry, které používali Rusové. V současné době to působí jako místní šroťák. Vyvážejí tam odpad, který tak jako v těch kontejnerech hromadí a jednou za čas ho odvezou nebo nějak jinak zlikvidují. Tohle je docela zajímavost, tak jako v různých jiných turisticky zajímavých místech, tak i tady v Antarktidě na této základně vznikl takovýhle zajímavý rozcesník, kde si návštěvníci té základny dávali cedulky, které odkazovaly k místům, kde normálně žijí. Akorát tady je docela zajímavý, že ty místa jsou tisíce kilometrů daleko, takže tady najdete cedulku Praha 12 tisíc kilometrů, Moskva 15 tisíc kilometrů a podobné dardy. Ty země, které v této oblasti mají základny, tak vesměs jsou hodně zaměřené na duchovní život. Dal jsem sem obrázek čelského kostelíka, tak jak fungoval zhruba před 10 lety. Když se podíváte na ty kameny, na kterých ten čelský kostelík je zbudovaný, tak tohle je verze číslo 2, kdy ho komplet přebudovali, udělali tam nový kostel na těch samých kamenech během posledních pár let. No a taková místní zajímavost je ruský kostelík, který údajně postavili někde na Sibiři z místního dřeva, pak ho rozebrali, přemístili do Antarktidy, postavili ho tam a provozují ho tam včetně zvonkohry. Češi na tom místě mají taky jednu věc, která stojí za zmínku a za připomenutí. Na ostrově Nelson před mnoha lety zahynuli 2 čeští polárníci, kteří přezimovali na té Pavlíčkově stanici a jeden z nich se jmenoval Kamil Suchánek. Tohle je pomníček kluka, který se z Antarktidy nevrátil. No a dostáváme se k okolí té stanice Frey a Bellinghausen na ostrově Krále Jiřího. I tam z Antarktidy připlouvají obrovské ledovce. Tohle je kilometr dlouhý a 50-70 metrů vysoký. Zase, jak tam nejsou stromy, tak ty vzdálenosti se špatně a velikosti se špatně určují. A pokud brouzdáte okolo té základny, tak máte možnost potkávat různá zvířata, která se nebojí člověka. Tady je setkání s tuleněm bedolovým, z ptáků. Jsou tam běžní burňáci kapští, kormoráni císařský nebo modrooký, anebo tenhle profesor s mládětem, jak já mu říkám, buřňák obrovský. V té době má mláďata, ale je to velký pták, který má dlouhý životní cyklus a ty mláďata se vyvíjejí dlouho, tak jsou celkově ty ptáci tak jako klidní a když je vyrušíte, tak koukají takhle ze strany na stranu, ale nechají vás poměrně přiblížit. Horší by to bylo na vejcích, tam se rušení nedoporučuje, nebo je potřeba ty ptáky nerušit, protože to opouštějí. Tohle je zajímavost, kterou jsem zařadil. Pro většinu lidí od nás divný trsy trávy. Ve skutečnosti je to jediná kytka, nebo jediná ze 2 kytek, která v Antarktidě roste. V Antarktidě jsou jenom mechy lišejníky, nejsou tam vyšší rostliny. Tohle je tráva, jeden ze 2 druhů, který právě na těch jižních Šetlandech, na ostrově Krále Jiřího a dalších rostou takhle v pár trsech. Velká vzácnost. No a z hmyzu nebo vůbec bezobratlých na souši téměř také nic není, jenom nějací chvostoskoci a roztoči. Tohle jsou berberky veliký, zhruba 1 mm, jak špendlíková hlavička. Všechno, co tam žije, takže je v moři a na pevninu to jenom vylejzá si odpočinout, případně jsou na ní vyplavovány zbytky, pokud ty zvířata uhynou. Tohle je obratel z nějaké velryby. Dostáváme se na vlastní ostrov Nelson k Pavlíčkově základně, ten ostrov Nelson je od ostrova Krále Jiřího oddělený průlivem, širokým asi 0,5 kilometru. Ta základna Pavlíčkova bývalá je na odleněném severním výběžku ostrova Nelson. Můžete tam přejet na lodi, větší gumové čluny tam provozují Čilani i Rusové. My tam vlastníme jeden menší člun, spíš nouzový. Když se na něm přes ten průliv přeplavujete, tak můžete potkat tučňáky. Nám se jednou povedlo potkat i kosatky. To je mnohem méně příjemné, když sedíte na člunu, který je dlouhý 3 metry a potkáte kytovce, o kterých víte, že žerou maso a mají 5 metrů, tak se necítíte úplně dobře. Vlastní Pavlíčkova základna je v takovéto krásné zátoce. Já tady ukážu baráčky té vlastní základny. My jsme k tomu stavěli ještě stany, ve kterých jsme spali. Zase tady budu mít video, které trošku víc přiblíží to místo. Na rozdíl od té kontinentální Antarktidy, kterou jste viděli u předchozí základny, tak tady už je víc zelenýho. Všechno to jsou ale mechy a lišejníky. Spousta kamení vyfoukaný větrem a mořem a takováhle příkrá oblásková pláž. Ta vlastní Pavlíčková základna je tvořená takovým zvláštním slepencem domečků. Jarda Pavlíček a jeho příznivci tu základnu stavěli v podstatě ze zbytků, z odpadků, které tam nalezly od ostatních základen. Já jsem tam měl možnost být opakovaně, takže tady máte takovou retrospektivu, jak ta stanice postupně chátrala po tom, co tam Pavlíček a jeho příznivci přestávali jezdit. Tohle je stav v roce 2017, kdy jsme tam byli poprvé uklízet s Antarktickým nadačním fondem, a stav v roce 2019, kdy jsme tam uspořádali velkou uklízecí expedici. Jejíž cílem bylo vyklidit co nejvíc odpadků a chátrajících částí těch budov, tak, aby ta stanice neznečišťovala okolí a nedělala České republice v uvozovkách ostudu. Když na takové místo přijedete na pár dní nebo na pár týdnů, tak si nejdřív musíte zajistit trochu pohodlí fungování, tak abyste měli kde se sušit, co jíst. A samozřejmě, pokud jste Češi a chcete reprezentovat, tak první co, tak pověsíte vlajku a pak se musíte, jak jsem říkal, zabydlet. Takže my jsme zprovozňovali benzínový generátor, motor do člunu. Udělali jsme si uvnitř té základny jednu místnost, kterou jsme co nejvíc vysušili a zútolnili, tak aby jsme měli kde schnout a jíst a trávit čas, když bylo venku ošklivo, ale spát jsme chodili do stanů, protože v té stanici vlastně nebylo až tolik místa a tím, jak v poslední době nebyla udržovaná, tak je hodně plesnivá, zatuchlá a není tam příjemno. Takže jsme postavili krásný stanový kemp a noci, tohle je zrovna noční snímek, jsme trávili ve stanech. Tohle je zajímavost, kterou jinde těžko potkáte. Je to budka, ve které svého času strávil celý téměř rok Martin Mikiska, který potom napsal o tom i knihu, který tam byl za Pavlíčkových časů. Tohle je ústupek, který jsme udělali vůči jedné dámě, která s námi byla na expedici, tak aby nemusela na záchod chodit volně na pláž, tak jako my ostatní chlapi, tak jsme vyrobili takovýhle krásný krytý záchůdek v místní budce. Pokud se chcete udržet trochu v čistotě, tak vám nezbude, než si občas vyprat a umýt se na této základně. Bohužel to jde jenom tak, že si ohřejete vodu na kamnech a pak provozujete něco, co já jsem připodobnil k pohádce o pejskovi a kočičce, když prali. Pověsíte prádlo, na hodinu vyjde sluníčko, trošku to proschne, pak přijde mrák a zase to zmokne. Takhle to provozujete celý den a večer polovlhký prádlo navlíknete na sebe, vlezete do spacáku a usušíte to přes noc, protože jinak by to neuschlo nikdy. No a dostáváme se k tomu jádru naší expedice na ostrov Nelson v roce 2019, kdy jsme měli za úkol vyklidit co nejvíc odpadu a odvízt ho. Vykuchali jsme všechny věci uvnitř těch stanic, které různým způsobem už nesloužily a byly rozbité. Součástí bylo i, že jsme odváželi staré zbytky paliva, sudy s volejem, všechno, co potenciálně mohlo ekologicky na místě škodit, pokud by to prorezatělo a vyteklo do prostředí. Jarda Pavlíček a jeho příznivci dlouhý roky sbírali různý odpad po plážích na tom ostrově, ale bohužel se jim nepovedlo většinu toho odpadu odvízt. Zůstával tam na místě a dál se rozkládal, tak my jsme to teď napytlovali a zajistili jsme, že se to připraví na odvoz. Nanosili jsme to všechno k pláži. Vyzbírali jsme i nějaký odpad na okolních plážích, tak aby jsme ten ostrov celý vyčistili a výsledkem byla stanice, kde zůstalo jenom to čistší a nejméně poškozené, všechno vyčištěné, vyklizené, tak, že ta stanice teď může sloužit dalším expedicím, které tam pojedou, získávat data z přístrojů, případně přestavovat tu stanici na nějakou modernější verzi, tak tahle starší stanice jde použít jako zázemí. Výsledkem našeho několika týdenního snažení bylo 7 tun a zhruba 11 kubických metrů odpadu, který skončil takhle napytlovaný, připravený na pláži. A teď jsme řešili, co s tím dál, protože Čilani, případně Rusové, kteří nám přislíbili pomoc při odklizení a odvozu, tak na poslední chvíli s nima ta domluva nebyla tak, jak jsme předpokládali, a vypadalo, že to tam zůstane. Začalo těžké vyjednávání. Tady máte ještě snímek celé té skupiny, která se na tom podílela, včetně VIP, takzvaných VIP kamarádů, kteří tam přijeli vyjednávat s okolními stanicemi. No a během toho vyjednávání, kam ten odpad naložíme a kdo ho z Antarktidy odveze, tak nám zbyl nějaký čas na to, aby jsme se porozhlédli po okolí a poznali trošku něco z přírody, ze zvířat a z krajiny. Tady máte ploutvonožce dalšího druhu, tentokrát to jsou lachtani antarktičtí. Ty jsou trošku méně přizpůsobený životu ve vodě, zadní končetiny už namířený dopředu a celkově ty zvířata malinko připomínají psy, kterým jsou i relativně příbuzní. Jsou to šelmy, které jsou příbuzní ostatním šelmám, včetně psovitých. Když je v Antarktidě potkáte, tak zvláštně poštěkávají, pohopsávají. Mě to malinko připomínalo psa, který stráží svoji boudu. Jedno z nejnebezpečnějších zvířat, které v Antarktidě kromě kosatek můžete potkat, je leopardcíl, tuleň leopardí. Tady na té hlavě je i vidět, že tohle má tlamu, která je uspůsobená k tomu, aby žrala větší kořist. Jsou záznamy, že tyhle ty zvířata napadly a nějakým způsobem zranili nebo i zabili lidi v těch dřívějších dobách. Tohle je zrovna jeden z menších jedinců a na souši má proti člověku nevýhodu v tom, že se nepohybuje tak rychle, takže se k němu dá dostat i na pár metrů. V mělké vodě nebo na sněhu, na ledu bych to neskoušel, tam umí být hodně rychlý a nemuselo by to dopadnout dobře. No a tohle krásný zvíře, rypouš, sloní, ploutvonožec, příbuzný tuleňům. Samci mají krásné rypáky a vydávají takové chrochtavé zvuky. Tady je video, které demonstruje, jakým způsobem tihle ploutvonožci žijí. Většinou uprostřed harému samiček je jeden samec, který si je hlídá. Tahle ten sameček je zrovna poměrně mladý, s malým chobotem a nemyslím si, že by si ten harém dlouho udržel. Většinou ty velké harémy mají velcí samci s velkými choboty, kteří jsou výrazně větší než samice a váží až několik tun. Pokud se vše podaří, tak se narodí takováhle krásná rypoušátka. No a samozřejmě v té oblasti jsou kolonie tučňáků. Tenhle snímek mě trošku připomíná analogii s dětskou se stavem ve školkách u lidí. Tady vidíte školku tučňáků, kdy většina dospělců loví někde v moři a jenom pár jich hlídá celou školku potomků. A vidíte na výrazu té tučňáčice, co je tam hlídá, že to není lehký úkol. Paní učitelka se zrovna rozčílila. Mláďata těch tučňáků v poslední fázi váhově dorostou, někdy i přerostou dospělce, a pak různě žadoní a snaží se od nich získat nějakou potravu. A ty dospělci už je odstavují, nechtějí jim dát další žrádlo a tím je donutí postupně se osamostatnit a začít lovit. Kolonie tučňáků kroužkových s malými mláďaty, to jsou ty adélky, o kterých jsem mluvil. No a pro mě unikátní snímek, kdy jsem na pobřeží zastihl mladého tučňáka císařského. To je jeden z druhů, který pravděpodobně klimatickou změnu odnese a nepřežije. Tohle mládě je vidět, že už je hodně vysílené a hubené. Pravděpodobně nestihne přepeřit tak, aby mohlo do vody a začít lovit a uhyne, tak jako většina mláďat v poslední době. Je to kvůli tomu, že tyhle tučňáci hnízdí přímo na ledu a bohužel, jak ta ledová pokrývka taje a zmenšuje se, tak se stává, že led roste dřív, než stihnou dospět a potom ty šťastnější z nich skončí na ostrovech, ty méně šťastní se utopí hned a na těch ostrovech už mají problém, že nekrmí dospělci a hladoví a dost z nich nestihne přepeřit a dospět. Dostali jsme se do fáze, kdy po dlouhém a složitém vyjednávání se podařilo domluvit odvoz odpadu z Antarktidy na palubě této chilské vojenské lodi Achilles. Dostali jsme od kapitána Achillesu informaci, že odpad odveze, ale že nechce měnit výrazně plavební plán, který má, takže nám dal hodinu času a asi 14 patagonských námořníků, kteří jsou váhově zhruba na polovině toho, co my, kruce, a za tu hodinu času s těmi 14, to znamená dohromady 18 lidí, jsme měli těch 7 tun odpadu naložit na plošinu a odvést. Dojeli jsme tam v podvečer. Nakonec k nám Čilani byli hodní a i když nám to trvalo asi hodinu a půl, tak to nepřerušili a všechno jsme na plošinu nanosili. Udělali jsme si fotku s balíkama odpadu, skončilo to uvnitř lodi a dojelo to do Chile, kde se to nějakým způsobem separovalo a ekologicky zlikvidovalo na tamních separačních dvorech. Antarktida se s námi postupně loučí, sezóna pokročila a v místě, kde dříve býval polární den, tak se začíná šeřit k večeru. Přichází polární noc, zatím jenom spíš takové šero, ale už i to je znát po tom, co jsme několik týdnů viděli pořád jenom slunce a žádnou tmu. A Antarktida se s námi loučí krásným ohnivým západem slunce. Nastupujeme na loď a odplouváme směr Jižní Amerika. Selma odplouvá s námi. A úplně na závěr jsem zařadil video, které trošku demonstruje, proč se ohňové zemi říká ohňová země. Připlouváme do Punta Arenas v Jižní Americe a ohňová země se s námi vítá ohnivou oblohou. Děkuji za pozornost a buďte příznivci Antarktidy a Antarktického nadačního fondu, který se Antarktidě snaží pomoct. Fajn život, fajn Zlín.